Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady míchám kartičky a podíváme se na to, co vás čeká v červnu. Jak to tam máte? Co tam na vás čeká za chyták? No, není tady moc penízků, musím říct. A řekněme, že tady není moc penízků ani v případě, že se změní práce, ani v případě, že se přestěhujete. Že tady prostě nějak dlouhodoběji problém s těmi financemi. Přesto, že tady je problém s financemi, přesto, že se hledá těžko nějaké řešení, tak je tady celkem radostný život a stále se jako oslavuje z té lepší stránky. Mám tady dojem takové rodiny, které přihlíží žena, jo, možná jsou to děti a žena s nimi něco slaví. A pak ještě zajímavé, že tu je jakýsi, řekněme, symbol trojky, jakože trojka se nám tady opakuje, že toto nutně nemusí být špatně, když si uvědomíte, že tady je větší odpovědnost někoho za něco. Jedna osoba za víc dětí třeba, ku příkladu. Jo. A navíc je tady samota a jsou tady s tím spojené nějaké stresy. Jsem na to sám, nevím, jak to všechno zvládnu, ale pořád tady mám ten optimistický přístup. Jsem tady sám na práci. Na mě leží rozhodnutí, jestli změním práci. Na mě leží rozhodnutí, jestli se oprostím od něčeho, co mi nevyhovuje. Mám na zřeteli jenom odpovědnost za děti. Přináší mi to stresy. Nemám moc peněz. Zatím to nezní jako chyták, zatím to vyznívá jako obhajoba, ale pojďme se podívat tedy, na co si máte dát pozor. No, upnutí na nějakou představu, že třeba by to spravil nějaký vztah, kdybyste někoho měli, ale nemusí to tak být. Pohroma. Nechal se zlákat nějakou představou, svést obrazem a teď si v jeho zajetí. Skutečně, anebo jen v představách, ses upsal jedinému partnerovi. Řetěz vás proto bude spojovat tak dlouho, dokud si nevzpomeneš, jaká kouzla si použil, aby sebe i partnera zapletl do magického spojení tohoto druhu. Nad tvým vztahem visí v této chvíli kletba, nekalé kouzlo, dávno zapomenuté prokletí anebo rituály začaly působit. Situace od tebe vyžaduje, aby se z démonovi, kterého si kdysi sám vyvolal ze samotných pekel, podíval přímo do obličeje. Putování pod světím tvého partnerského vztahu se nemůžeš vyhnout. Upadl si do hluboké závislosti, ze které však vyjdeš zralejší.
pomůže ti udělat větší pokrok a lépe postupovat na tvé cestě. Měl bys uvážit, jaké tvé vžité představy stojí v tvé cestě a schopnosti rozvíjet vztahy s jinými a na koho, na kterou skutečně žijící lidskou bytost se snažíš přenést svou zidealizovanou představu o partnerovi. Naplněný emocionální vztah, skutečné citové sdílení a vzájemnou výměnu podporující osobní růst obou partnerů můžeš prožívat jen s člověkem, který ti byl určen losem osudu a ne s takovým, kterého jsi přičaroval. Ať by byla práce na temných stránkách zobrazená i na této kartě, jakkoliv těžká, nikdy není tak zničující a destruktivní jako partnerské vztahy, které byly navázány prostřednictvím svatebního aktu pod vedením pána podsvětí. Význam utrpení, prožívaného až do konce takového pekla ve vztahu, je v tom, že se naučíme poznávat rozdíl mezi manželství a představou o manželství, mezi jakýmkoliv partnerstvím a představou o partnerství, mezi láskou a představou o lásce. A možná je to i důvod, proč někteří hadonoši cítí, že chtějí být sami. A cítí, že partner by nemusel být tím nejlepším řešením té situace. Možná skutečně bude nejlepším řešením té situace, když se postarám o bydlení, o práci a když si převezmu tu odpovědnost za moji situaci. Takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.